Ahoj, vítejte na Mobile.cz, my se právě nacházíme v Las Vegas na veletrhu CES a tohle je Audi e-tron. Ale tentokrát tady nepůjde o elektromobil, ale půjde o to, co se děje v něm, konkrétně na zadních sedačkách. Na nich totiž čas trávíme opravdu neefektivním způsobem. Když jedeme na delší cestu, tak si tam třeba můžeme číst knížku nebo si hrát s telefonem a to je tak asi tak všechno, pokud se vám náhodou nedělá špatně. No tak se Audi řeklo, že to trochu změní a založilo startup HoloRide, což je společnost, která má za cíl udělat cestu na zadních sedačkách mnohem příjemnější a to za pomocí virtuální reality, se kterou si užijete na zadních sedačkách opravdu hodně zábavy. Spojila se se Disney, s Marvelem a se spoustou dalších vydavatelství a zvučných jmen, které budou vydávat zajímavý obsah právě pro virtuální realitu a funguje to prostě tak, že si na zadních sedačkách nasadíte headset a ten potom pozná podle pohybu auta, podle toho, jestli zrychluje, zpomaluje, jde doleva nebo doprava, tak co má zobrazovat a celá ta hra je hodně interaktivní a v návaznosti na tom, co se s autem právě děje. Vypadá to opravdu hodně zajímavě, tak si to pojďme vyzkoušet naživo. Partnerem zpravodajství Mobile.cz z veletrhu CES v Las Vegas je Huawei Mate 20 Pro. Cíl startupu HoloRide je jednoduchý. Vytvořit platformu, pro kterou budou velká vydavatelství připravovat speciální herní, ale i výukové programy pro virtuální realitu, která bude reagovat na aktuální stav vozu a okolí. A už nyní se objevují zvučná jména, která o novou platformu mají zájem. Plány společně s Audi v Las Vegas představovali i přední zástupci Disney. První testovací demo obsah pak obsahuje komiksové hrdiny z Marvel příběhů Guardians of the Galaxy a Avengers. Hra ve VR brýlích reaguje na to, jak auto zrychluje, zpomaluje a nebo zatáčí. Ambice jdou ale ještě dál. Hra by mohla reagovat i na okolní svět a jeho vzhled a díky datům z navigace auta by mohla vědět, co čeká auto za několik metrů i kilometrů. Vzhledem k tomu, že už nyní vozy Audi automaticky zpomalují do zatáček a křižovatek, protože ví, co je před nimi, to není vůbec nereálné. My jsme si mohli vše naživo vyzkoušet na veletrhu CES Las Vegas na závodním okruhu za městem. Elektromobil Audi e-tron kroužil velmi svižně po závodní dráze a často měnil směr. V virtuální realitě jsme se mezitím ocitli v kosmické lodi a společně s Tonym Starkem a strážci galaxie ničili nepřátelské vesmírné lodě. Hra přitom skutečně rychle a zajímavě reagovala na změny směru a rychlosti a zážitek byl o třídu výše než při statickém hraní a nebo při hraní na pohyblivých křeslech či lavicích. Zde totiž máte skutečně pocit pohybu, což se jinak plně nasimulovat prostě nedá. Nejvíce jsem se obával nevolnosti, která při cestování není vzácností. U virtuální reality se také může objevit. Zde však bylo vše v pořádku a žádnou nevolnost jsem necítil a to ani při poměrně razantních akceleracích, brždění a změnách směru jízdy. V současnosti bylo vše ukazováno na brýlích Oculus Rift s ovladačem, které byly kabelem připojeny k počítači v kufru. Cílem je ale používat bezdrátové brýle poháněné mobilním telefonem a nebo s výpočetním výkonem přímo v brýlích, aby nebylo nutno v autě cokoliv instalovat nebo někam připojovat kabel. Startup HoloRide přitom bude zajišťovat jen software propojující dostupné komerční brýle se systémy vozidla a nebude vyvíjet svoje vlastní brýle. Vývojářům bude poskytovat SDK, aby mohli pro platformu připojovat hry a další obsah reagující na jízdu. Finální produkt má být dostupný v roce 2020 a nebo 2021 a Audi jako minoritní akcionář ve startupu HoloRide doufá jak v dodatečné příjmy, tak ve zlepšení zážitku při cestování na zadních sedadlech. A kdo ví, po nástupu autonomního řízení i na těch předních. We're back. How was your HoloRide? Great. Good. Great. Nice.